Pojďte se podívat. Co tam máš? Signál ze země vzdálené 15 světelných let. Mají tam festival o vědě a technice. Konečně budu vidět víc než ostatní. A víš, že oni už tam jsou o 15 let napřed? Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Nyní už mi dovolte přivítat našeho milého hosta, pana profesora Martina Gojdu, který k nám přišel z Archeologického ústavu Akademie a připravil si pro nás přednášku Archeologie a dálkový průzkum krajiny. Pokud budete mít nějaké dotazy v průběhu, tak můžete pokládat v průběhu, jak pan profesor svolil, a samozřejmě po přednášce bude i další prostor pro dotazy. Takže to je za mě všechno a já přeju příjemný poslech. Takže také ode mě dobré dopoledne, všechny vás tady srdečně vítám, doufám, že ten můj projev nebude pro vás příliš nudný, snažil jsem se připravit prezentaci, aby byla co nejilustrativnější, aby vám přinesla, jak si nebo ukázala možnosti, které přinášejí, řekněme, moderní archeologické nebo moderní metody aplikované v archeologii. Jak už říkal moderátor, pokud budete mít jakýkoliv dotaz, berme to zcela neformálně. Zeptejte se, ani se třeba nemusíte hlásit, rovnou se zeptejte na něco konkrétního během průběhu té přednášky, vůbec není problém. Není to o tom, abych já tady přednášel hodinu a vy jste z toho nic neměli. Pokud je to o tom, abyste se právě naopak přihlásili nebo prostě zavolali, řekli, prosím vás, můžete mi tohle vysvětlit nebo a tak dále. Čili neformálně zcela. A já to nebudu dlouho protahovat. Jenom řeknu asi tolik, že ten titul té přednášky, vidíte, tady je to v podstatě zároveň, můžeme říci, název dlouhodobého programu, který byl nastartován v Archeologickém ústavu Akademie věd v roce 1992, s tím, že ty první léta to probíhalo tak, jak si ještě, jak bývají začátky obtížné, pak v roce 1997 se podařilo získat velký investiční grant a nakoupit techniku, především vlastní průzkumné letadlo, jímž Archeologický ústav zatím stále ještě disponuje, které vidíte tam na tom snímku malém napravo, v tom pravém sloupku fotografií. A ten projekt byl zaměřen na jednu velice důležitou a významnou složku toho, co dnes integrujeme pod pojem dálkový archeologický průzkum. Znamená to, že to zkracujeme, pokud se setkáte se zkratkou někdy třeba v knížkách, v literatuře DAP, tak to je ono, to je ten dálkový archeologický průzkum. A ten dálkový archeologický průzkum, jak jsem říkal, je to integrující pojem, to znamená, že zahrnuje řadu, dneska už můžeme říct, řadu metod, ačkoliv před těmi více než 20 lety, 23 lety, když jsme začínali, tak v podstatě těch postupů nebo těch metod bylo velice málo, víceméně byly teda dvě možná. A dneska za těch 23 let skutečně ten vývoj v technikách, v technologiích, v informačních technologiích, počítačových, digitalizaci a tak dále, je tak úžasně rychlý, že i v tomto směru se teda mnoho změnilo, zejména řekněme třeba za posledních 10, 15 let. Nicméně, než bych přešel teda přímo k tomu, čím my se zabýváme, to znamená tou jednou složkou toho dálkového průzkumu, to znamená to, co nazýváme obvykle letecký průzkum, vizuální letecký průzkum z malých výšek, to znamená z toho průzkumného letadla, které se pohybuje většinou ve výškách 300-400 metrů nad terénem. A samozřejmě jsou tam určité podmínky, které musí splňovat doba, kterou vybíráme, a prostor, samozřejmě čili čas i prostor, který vybíráme pro ten průzkum, tak, aby tam došlo k souře co nejlepších podmínek k tomu, aby to mělo nějaký účinek, aby to mělo nějaký účel, aby to bylo efektivní, aby peníze, které do toho byly vloženy, nebo prostředky, které do toho byly vloženy, se zhodnotily. Takže než začnu mluvit přímo o tomto projektu, tak mě ještě tak určitě uvítáte teda to, že se přece jenom
nějakým způsobem seznámíme na začátku během zhruba 10 minut s tím, jakým způsobem, o jaké vlastně metody se jedná a jaká je velice stručně, jaká je historie dálkového průzkumu. Kdybychom se podívali obecně na pojem dálkový průzkum, s ním se stále častěji určitě setkáváte v různých publicistických pracích a na internetu a tak dále. To je pojem, který vznikl někdy, nebo poprvé byl použit někdy v 50. letech a je to v podstatě metoda, která sleduje, nebo která se zabývá sledováním, monitorováním objektů na zemském povrchu s bezkontaktním způsobem, to znamená z různých výšek, patří sem například dneska už i geofyzika, která pracuje prakticky těsně nad povrchem terénu, ale jsou to také výšky mnoha set kilometrů, kde fungují družice. A především je třeba říci, že když se řekne dálkový průzkum, většina lidí si představí právě teda družicový průzkum, družicové snímkování, protože od této metody se ten pojem vlastně začal používat. Čili kdybychom řekli nějaké základní etapy v historickém vývoji dálkového průzkumu, nemyslím teď toho archeologického, ale obecně dálkového průzkumu, tak vidíme zhruba, bychom je mohli rozdělit na tato období, která nemusím snad dále příliš komentovat, abychom se nezdržovali, je to myslím celkem, jak si zřetelně tady vyjádřeno. Tady bych jenom upozornil na ten poslední řádek, nebo předposlední řádek. První letecká fotografie, jak vidíte, byla pořízená v roce 1858. Pořídili tento muž, což byl ve své době, respektive v 19. století, nesmírně významná, nebo spíše, no, můžeme říct, významná osobnost ve Francii, byl Francouz, Gaspar Félix Tournachon, který sám si vymyslel pro sebe a nechal si říkat jménem Nadar. A to byl člověk, v něm se pojilo několik zájmů, a především zájem o aviatiku a zájem na druhé straně o fotografování. Především o fotografování, on se stal vynikajícím portrétistou. U jeho ateliéru v Paříži se nechali fotografovat četné veličiny tehdejší, nejenom Francie, a to jak umělecké veličiny, tak politické osobnosti, ale i zahraniční. Je to osobnost, která v každé historii, v každé řádné syntéze historie fotografie je uváděna. A ten pořídil v roce 1858 první snímek, který byl pořízen na předměstí Paříže a tak dále. Bohužel se nezachoval, ale později, o několik let později, potom vyfotil ty slavné snímky pařížského centra, Setuálu, prostřed a tak dále. Pojďme dále. V první polovině 20. století, to je třetí etapa, kterou bychom mohli vyčlenit, a tam přichází především ten zásadní zlom průběhu obou světových válek, protože, jak víme, války obvykle napomáhají, ač to, je to svým způsobem samozřejmě smutné, ale je to tak, tak napomáhají většinou velice rychlému, náhlému, dynamickému vývoji nových metod, nových technologií právě pro potřeby vojenství, válečnictví. A dálkový průzkum samozřejmě byl v tomto směru velice důležitý. Musíme si uvědomit, že vůbec nasazení třeba letadel v první světové válce vlastně až v roce 1915, byť někde na začátku, čili s určitým zpožděním, ten primární úkol těchto letadel, toho nasazení letadel, nespočíval v bombardování či v nestíhání, ale právě v leteckém průzkumu. Vidíte tady na tom snímku, který tam možná ještě jednou uvidíme ve zvětšené podobě, myslím, jakým způsobem se ty snímky pořizovaly. No a pak je ta poslední etapa, která je charakterizována především nástupem satelitních systémů a další, které tam máme za chvíli budeme mít vyjmenovány. Zahájení satelitního dálkového průzkumu, uplatnění digitálních snímacích zařízení, čili tzv. Skenerů, na rozdíl od klasických fotografických kamer. Nasazení globálního navigačního satelitního systému GNSS, který zde máme nejčastěji pod tou zkratkou GPS, ale to je jenom jeden systém dnes absolutně nejrozšířenější ve světě toho globálního navigačního satelitního systému. Přichází, nastupuje v tomto období také multi- a hyperspektrální, nebo dneska dokonce se jim mluví o superspektrálním snímkování z letadel a družic. Nástup geografických informačních systémů a
pak tedy především, to je zejména ten vklad těch posledních, řekněme, jak si myslím, především v archeologii, teda poslední zhruba 10 let, přichází zásadní zvrat, přímo bychom mohli říct revoluční metoda leteckého lidaru, či leteckého laserového skeneru, který má velice důležitý potenciál, ke kterému se ještě krátce posléze vrátím. Poprvé byla historie letecké archeologie, či uplatňování leteckého průzkumu, byla syntetizována a vydána v této práci Flights into Yesterday, čili lety do včerejška, s podtitulem Příběh letecké archeologie od Leo Doyla, což byl vynikající a světově proslulý popularizátor historie jako vědy. A tohle byla jedna z jeho několika, nebo možná bychom mohli říct přímo z jeho četných knih na téma historie. Ta práce vyšla v roce 69 poprvé a u nás byla potom o 10 let později přeložena Karlem Sklenářem, známým českým archeologem, který většinu života pracoval v Národním muzeu, a tu práci vydala Mladá fronta v edici Columbus, takže byla vydána i česky. Tady nevidíme karikující ilustraci právě Nadara od Lumiéra, který provádí fotografování Paříže právě z balónu a s kamerou. Je tam vidět takový ten zápas, který oni, ty první pionýři balónové fotografie, museli často svádět s těmi relativně hmotnými velkými kamerami a tak dále. Máte tady některé údaje pořizování té historii, pořizování nejstarších vůbec leteckých fotografií za účelem dokumentace historických, nebo chcete-li architektonicko-historických a archeologických památek. Tam ta Stonehenge 1906 je vůbec první, aspoň co dneska víme, co je dnes doloženo, první nebo nejstarší letecká fotografie pořízená nad pravěkou archeologickou lokalitou. Tak tady máme ještě jednou tu fotografii vojáků nebo vojenských pilotů, kteří provádějí za první světové války letecké fotografování, kde samozřejmě hlavním a naprosto převažujícím způsobem bylo fotografování kolmými snímky. To mají aretovánu tu kameru velkou tam na tom letadle, a pak ještě většinou z ruky ovládali, v mnohem teda menší míře samozřejmě používali také fotografování šikmé. Tady se díváme na jednu z nejvýznamnějších osobností historie letecké archeologie, čili toho oboru, který jsem tady, jehož projekt nebo program vlastně tady mám prezentovat. A to je O.G.S. Crawford, jeden z nejvýznamnějších, můžeme říct, britských archeologů 20. století, který je považován obvykle právě on, byť i ne jako zcela sám samozřejmě, ale on jako zakladatel toho, co se tedy nazývá tradičně jako letecká archeologie, případně letecko-archeologický průzkum, letecká prospekce pro archeologii, letecko-fotografická prospekce a tak dále. Ve 20. letech on totiž publikoval principy, na níž je založeno zviditelňování, vizualizace památek, které jsou pohřbeny pod povrchem terénu nebo maximálně zachovány v nějakém terénním reliefu, nepatrném, nízkém, to znamená takovém, když stojíte na zemi, tak nevidíte prakticky nic, ale ze vzduchu, z výšky, podmínek, které jsou k tomu potřeba, to znamená především dlouhé stíny, nízké sluneční světlo, jsou zviditelněny. Ale především památek pod povrchem ukrytých pomocí různých druhů příznaků, které on právě vyjmenoval a poprvé publikoval, porostové příznaky, půdní příznaky, stínové příznaky a tak dále. Mimo jiné, on byl taky, to je jaký jeho jaksi velice velmi významná, důležitá role je, že v roce 1927 založil časopis Antiquity. Tehdy byl založen ten časopis jako takový spíš popularizující archeologický časopis, ale dneska můžeme říct, že tento časopis patří mezi, nemůžu to jednoznačně odhadnout, ale řekl bych klidně mezi 5 nejvýznamnějších světových odborních nebo vědeckých, chcete-li, archeologických časopisů. Čili to, co se nazývá v angličtině journal, nikoli nějaký tedy časopis obyčejný, tadyhle ještě je osní. A na té pravé straně potom vidíme titulní stránku
jeho práce, v podstatě jeho přednášky, kterou pronesl v roce 1923 na půdě Královské geografické společnosti v Londýně, kam byl pozván, kde vylíčil nebo kde přednesl vlastně poprvé svoje poznatky z analýzy leteckých vojenských fotografií, které byly pořízeny britskými vzdušnými silami, jak za první světové války, tak těsně po ní, mimochodem za té první světové války také byl členem posádky vojenských letadel. A tady ta práce vyšla pak o rok později, 24, letecký průzkum a archeologie. A tam vlastně byly poprvé, dá se říci, popsány ty principy, na níž je ten letecký průzkum založen. On pojmenoval tyhle ty útvary, které tady vidíte, což jsou pravěká pole nebo v reliefu zachované meze pravěkých polí, které on nazval Celtic Fields, čili keltská pole, z důvodu, které vedly k tomu důvody, protože datoval ta pole především na základě analýzy jejich vztahu prostorového chování k objektům, které jsou bezpečně datovány do doby železné, především přilehlým hradištím, právě do té doby železné, čili keltské, v podstatě dá se říci. A proto je nazval tímto způsobem. No, pak ještě bych snad zmínil druhého velice významného autora, nebo badatele, pardon, který se zasloužil o letecký průzkum a jeho rozvoj, což je byl Francouz Antoine Poix de Bar, který působil na Předním východě, na rozdíl od Crawforda, který působil ve své vlastní zemi, on působil na Předním východě, na Blízkém východě a v roce 1934 vydal velice významnou, důležitou a nákladně provedenou knihu Stopy Říma nad Syrskou pouští. Pojďme ale teda blíže do naší současnosti. Tady máte, budeme mít vyjmenovány základní trendy toho dálkového archeologického průzkumu, respektive jeho rozvoje v současnosti od, řekněme, roku 1990. Máte tam ty základní charakteristiky, které jsou spjaty s tímto obdobím, to znamená, je tam především velice dynamický rozvoj informačních technologií, komunikačních a zobrazovacích, nástup databází, samozřejmě prostě počítačových systémů a tak dále. Můžeme říci, že dnes teda ten dálkový archeologický průzkum, tak jak se tady praví, je skutečně prvořadým souborem metod, které jsou používány k prospekci, čili vyhledávání průzkumu, abychom tak řekli, evidenci, mapování a dokumentaci nemovité složky národního, evropského či globálního, jak chceme, archeologického dědictví. Ten pojem dálkový archeologický průzkum se v současné době, v poslední době, alespoň tak, jak sleduji literaturu zahraniční a setkávám se s kolegy a na konferencích a tak dále, tak ten pojem dálkový archeologický průzkum dneska v zahraničí v podstatě nahrazuje do velké míry to, co se dřív nazývalo spíše nedestruktivní archeologie nebo neinvazivní metody archeologie, byť i samé tyto pojmy se používají, ale protože dneska ta archeologie díky technologickým možnostem rozvoji technologií, které ona samozřejmě akceptuje a používá, tak vlastně většina metod archeologického průzkumu, archeologické prospekce jsou metody bezkontaktní, dálkové. No a začátek té současné etapy kolem toho roku 90 byl samozřejmě, nebo je vyčleněn záměrně, nebo také velice výrazně proto, že je to konec teda komunistických režimů a možnost vlastně šíření dálkového průzkumu do dalších zemí, protože za starého režimu pochopitelně provádět letecký průzkum a ještě fotografovat z letadla a ještě to publikovat, ty fotografie, to samozřejmě v této části Evropy bylo velmi obtížné, byť i jak si v té době se určité výjimky dali, pokud měl člověk známosti a podobně, se dali teda využívat. Hlavní charakteristiky tohoto období, opět si můžete to od současného období, v kterém teda se nacházíme, máte tady z hlediska jak teda hardwaru, nebo řekněme teda technologického přístrojového vybavení, tak softwaru. T-
Takže tady máme potom ty jednotlivé komponenty, položky toho, o čem se bavíme, čili družicové snímky s velmi vysokým submetrovým rozlišením v panchromatickém teda pásmu, ale také poměrně velice, velice výrazné rozlišení v tom multispektrálním, v té multispektrální oblasti. Vyspělé skenery pro termovizní infračervené snímání zemského povrchu máme tady vyjmenovány. Pak je to samozřejmě velikou, v podstatě zase určitou revolucí také pro řekněme, i amatérské zájemce, bohužel i takové, kteří tedy mají spíše tendenci zneužívat tyto možnosti informační možnosti současné doby pro, řekněme, třeba ohrožování a vykrádání archeologického dědictví. To je bezplatná dostupnost dat dálkového průzkumu země na mapových, různých mapových serverech a portálech, jako je Google Earth, u nás třeba mapy.cz a některé další, to tam, myslím, že tam nějakou ukázku také budeme mít. Pak je to teda nástup toho satelitního družicového systému, jak jsme o tom mluvili. Pochopitelně zase veliká revoluce v nástupu digitální fotografie v tomto období, stále se bavíme o tom období 1990 až současnost, nástup geoinformačních systémů, a konečně teda nástup leteckých laserových snímačů. Tady to zrovna vidíte ukázku Podřipská, snímek, který byl pořízen, nebo který je stažen, buď nevím, jestli je to z Google Earth nebo z mapy.cz, protože tom Google Earth jsou v podstatě stejné kolmé letecké fotografie použity. A tam, jak vidíte ty špendlíčky, tam uprostřed vidíme říp, zhruba ten říp, tak ty špendlíčky žlutý, jak vidíte, tak to jsou všecko lokality, které byly identifikovány naším programem, naším projektem leteckého průzkumu, ale zároveň v jednom tom roce z těch 3 let, které nabízí mapy.cz, kdy byl, jak si z hlediska tvorby porostových příznaků, byl velmi jaksi dobrý, kvalitní rok, tak to jsou lokality, které jsou na těchto ortofotografiích vidět také poměrně velice dobře. Čili a ta naše zkušenost a práce třeba studentů, kteří se tím zabývali, ukazuje, že jsou skutečně oblasti, kde z toho fondu, který my jsme objevili za těch více než 20 let, je třeba polovina těch památek, které my jsme identifikovali ještě před nástupem těchto možností, je tam vidět také. Jsou ovšem vlastně oblasti, kde je to mnohem menší procento, třeba jenom 10%, 5%, 10% a tak dále. Kromě teda té možnosti provádět letecký nebo provádět archeologický dálkový průzkum z malých výšek, máme teda dneska ty možnosti využívat jednak takzvaných leteckých měřických snímků, čili to jsou fotografie, které jsou právě na těch portálech, jejichž příklad jste tady před chvílí viděli, fotografie, které jsou kolmé, jsou takzvané ortorektifikované a georeferencované, čili jsou přesně umístěny v absolutním prostoru. A my je můžeme porovnávat jejich vypovídací možnost s tím, čeho dosahujeme pomocí toho průzkumu z nízkoletícího letadla, z toho vizuálního přímého, to bychom mohli nazvat přímým průzkumem, protože tam je přímo archeolog přítomen na palubě toho letadla a provádí ten průzkum vizuálně a rozhoduje vlastně o tom, co je důležité dokumentovat, zaznamenat, evidovat, fotografovat a co nikoli. Máme-li, pochopitelně pracujeme-li takzvaně od stolu nebo od počítače, který je online napojen na internet, tak pak samozřejmě máme mnohem více času přemýšlet nad jednotlivými objekty, které tam nalezneme a rozhodovat se. Nic nás netlačí nás čas samozřejmě. Ale zase z druhé strany pochopitelně, jsou tam některé nevýhody, relativně malé rozlišení těch snímků ve srovnání s tím, co pořídíme samozřejmě vyspělým fotoaparátem z výšky 300 metrů a podobně. Krom toho jsou tady teda družicové snímky, které jsou pořizovány dneska z výšky ze satelitů, které se pohybují. Tohle je družicový snímek, upravený, už editovaný, tohle téže lokality, potom snímek z malé výšky, z malého letadla z 300 metrů výšky. Tady je taky družicový snímek, který nám ukazuje vlastně Litoměřicko na soutoku Ohře a Labé. A tady, jak ukazují ty dvě šipky, tak tady vidíme
systém opevňovací, s nímž souvisela pravděpodobně tenhle ten objekt, který vidíte tady ve větším měřítku, právě pořízený z ruky, těch 300 metrů, a tohle je snímek také satelitní, čili vidíte relativně slušné rozlišení zase z jiného roku, čili ta podoba, ten tvar, je to v podstatě nějaká dělostřelecká reduta, dělostřelecká pevnůstka, která je zcela zničená a projevuje se těmito takzvanými půdními příznaky, čili odlišným zbarvením půdy. Tady máme ještě zase zeditované nebo analyzované družicové snímky právě toho systému, který byl vidět tam na tom pravém, nebo ukazovali na něj tam ty šípky na tom pravém, na té pravé straně té fotografie, toho slajdu. Takže tady vidíte různé způsoby analýzy, možností analýz, algoritmů, které jaksi vytahují, které rengenují a vytahují teda z těch obrázků digitálních družicových, pozorně pořizovaných z výšky mezi 500 a 700 kilometry nad terénem, tak ukazují za použití různých filtrů algoritmů objekty, které za určitých podmínek jsou zviditelněny, jako třeba tato zcela rozvolaná reduta toho podobného typu, kterou vidíme z větší části zachovanou tady, takže na tomhle tom třeba algoritmu prakticky nevidíme nic, zatímco tady je velice dobře ten pětiúhelní, ten pentagon, plus ta spojovací linie příkopu a valu velice dobře, které jsou rozhorány, totálně zničeny, vidět poměrně dobře. No a pak jsem jmenoval ten lidar, to znamená letecký, nebo přesně řečeno letecký lidar, letecký laserový skener, který má tu, a mluvil jsem o něm jako o velice revoluční technologii, a zejména pro archeologii skutečně, a to sice především v tom, co vlastně teď uvidíte, že tento systém přináší možnost přesného trojrozměrného zaměřování, skenování povrchu terénu a povrchu terénního reliefu a je schopen pronikat skrz vegetaci. Takže tady, na co se díváme, v podstatě je jedno z největších a nejmohutnějších českých pravěkých hradišť, které je ukryto, jak vidíte, z velké části, respektive jeho fortifikace, jeho opevnění, jeho valy, příkopy, jsou ukryty pod povrchem, pod lesem, pod příkrovem teda lesa, a tady je akropole, takzvaná akropole, která taky vidíte, že na obvodu je poměrně masivně zalesněná. A ten laser, ten letecký laser je schopen pořizovat data, protože laserový paprsek pronikne i skrz vegetaci, ne že by pronikl skrz ty listy, ale prostě mezerami mezi těmi listy. Takže to, na co se tady díváme nahoře, tomu se říká digitální model povrchu, zemského povrchu, včetně, což znamená včetně vegetace, nebo včetně domů, včetně staveb a podobně. Kdežto to, co vidíme dole, je potom takzvaný digitální model reliefu, nebo terénu se taky někdy říká, což je echo ozvěna těch paprsků laserových, které se dostanou až na zemský povrch skrz tu vegetaci a vymapují vám, jak tady vidíte, poměrně velice, velice dobře celý ten systém, celou tu lokalitu, tak, jak vypadá, kdyby tam žádné teda stromy nebyly. A samozřejmě zaměří to trojrozměrně, což je strašně důležité, a zaměří to absolutně, čili je to georeferencováno, můžou se z toho dělat plány, další digitální modely, vizualizovat se to různým způsobem a podobně. Takže tady vidíme například jeden příklad toho využití těchto lidarových snímků, respektive digitálních modelů terénu, které jsou zpracovány z těchto snímků, kdy porovnáváme staré vojenské mapy z 18. a začátku 19. století, a kde vidíme, porovnáváme současný stav těch vojenských opevnění nebo pevnůstek, které vypadají takhle, dneska jsou většinou porostlé velice, velice hustě vegetací, takže tam často ani vůbec se nedostanete, prostě, protože tam jsou křoviny velice husté a podobně, takže se to vůbec ze země nedá změřit a proměřit. A jsou tam docela zajímavé některé informace o tom, jakože některé teda ty tvary jsou prakticky odpovídají velice dobře. Tady vidíte tu polygonální redutu dělostřeleckou, včetně těch ramp nájezdních na kanóny. Ale některé třeba, jako tady ta 24, vidíte, že na té mapě má vysloveně čtvercový půdorys, ona je ve skutečnosti polygonem. A tadyhle dokonce na jedné z těch map ta reduta úplně chybí, tam prostě si nedali práci ti vojáci, když to mapovali, nebo teda ti geodeti, což teda pravda většinou byli vojenští geodeti, a prostě z nějakého důvodu se jim do toho nechtělo, tak tam prostě, tak tam ten útvar nezaznamenal, ačkoliv tam to dnes je, takže tam museli být i tehdy. Ano.
To jsou malé dělostřelecké pevnosti v severozápadních Čechách v oblasti severozápadně od Lovosic, v podstatě mezi Lovosicema a Ústím nad Labem, na levém břehu Labe. Je to, jo? No, je to celý ten systém, který byl budován na obranu český zemí nebo Čech proti invazi teda pruské, samozřejmě pruských vojsk, která vždycky hrozila buď od toho severozápadu, že jo, od toho Ústí a tímhletím směrem, a pak teda druhý směr z toho Klacka tam na ty východní Čechy. Čili to byly v podstatě, do jaké míry to bylo jaksi systematicky budováno ve vztahu k tomu Terezínu, nevím, ale každopádně to prostě souvisí s takovou tou polní obranou, která postupuje v několika liních od těch severozápadních hranic, od Saska v podstatě směrem do Čech, a samozřejmě to svým způsobem ten Terezín potom byl jakousi základní pevností, která to tam měla chránit. Tak, pojďme teď teda už velice rychle k tomu projektu vlastnímu archeologického ústavu. Tady máte některé vyjmenovány hlavní cíle toho programu, který začal v roce 92 a který v podstatě trvá dodnes, byť i právě tenhle ten program, můžeme říct, že v současné době jaksi víceméně končí, myslím především ta heuristická část tohoto programu, to znamená sběr pramenů, vyhledávání a sběr pramenů pomocí teda letadla, který archeologický ústav už vlastně 18 let nebo 19 sezon vlastně má ke své dispozici. Máte tam teda hlavní cíl projektu a ty dílčí cíle. Nebudu to zase číst, snad to přečtete. Ta je jenom stručná historie celého toho projektu, kterou bychom mohli rozdělit na tyto některé etapy. Ta první byla v době ještě před nákupem toho letadla do roku 1997, kdy zároveň jsme vydali první souhrnou monografii s názvem Letecká archeologie v Čechách. Vydali náš ústav archeologický v roce 1997. Pak je ta druhá etapa, kdy jsme získali právě ten rozsáhlý investiční grant na projekt, který nám umožnil nákup letadla, nákup geofyzikálních kvalitních, velice kvalitních přístrojů, magnetometrů a podobně, kamer digitálních, jak filmových, tak fotografických a tak dále. Tento projekt byl nakonec ten projekt, který trval od roku 1997 do roku 2002, tak se dokonce podařilo velmi rychle zpracovat jeho výsledky a publikovat v práci, která vyšla v nakladatelství Akademia v angličtině, to teda vyšlo, ale s českým rozsáhlým rezime a s popisky nejenom v angličtině, pod všemi ilustracemi, ale také v češtině. Jmenuje se to Ancient Landscape Settlement, čili dávnověké krajiny, sídelní dynamika a destruktivní archeologie. No a pak teda od roku 2004 začala tím, že já jsem v podstatě odešel jaksi na, nebo ne zcela, já jsem neopustil archeologický ústav, ale z velké části své pracovní kapacity jsem odešel do Plzně na Západočeskou univerzitu na katedru archeologie, tak se tam začala rozvíjet samozřejmě velmi intenzivní spolupráce mezi Západočeskou univerzitou v Plzni a archeologickým ústavem. No a teď poslední projekt, který končí v letošním roce, tříletý projekt, který vedu, je projekt od nálezu ke struktuře, což je projekt, který se vlastně, v kterém provádíme zpracování, digitální, moderní zpracování těch dat, která jsme za dobu celého toho dlouhodobého programu, který patří k jednomu z těch, řekněme, čelních programů, vědeckých programů, vědecko-výzkumných programů našeho ústavu. Tady vidíte zajímavé příklady toho, jak lidský zásah do povrchu země, do povrchu terénu dokáže přetrvávat jakékoliv změny. Na jednom jediném příkladu středověkého hrádku, středověkého tvrziště, které je ukryto tady v tom křoví, kde když se podíváme tady na ten snímek, vidíme tady velice dobře viditelný dvojitý příkop na obilí, který se vyrysoval na obilí, jiné zbarvení toho obilí, které roste nad tím zaplněným příkopem. Tady máme dokonce nějaký schematickou ilustraci z nějakého starého plánu toho tvrziště, které vidíme tady na pomezí těch cest, jsou tyhle ty cesty. A to je z roku 1997. Je to u Přelouče, kousek od Přelouče, a v roce 2011, když jsme tam letěli, protože do této oblasti jsme jinak moc ty průzkumy nedělali, tam nebylo příliš jaksi potenciálně vhodný,
No tak se nicméně ukázalo, že se tam totálně změnil Landius, využití té krajiny, z polí se staly sady. A i přes tuhle tu skutečnost té totální změny využití nebo exploatace té krajiny, zemědělské exploatace krajiny, jak vidíte sami, ty stopy, vidíte zviditelnění těch příkopů, i tady jsou docela slušně patrné. Dokonce se přiznám, že když jsme tam letěli, já jsem to fotografoval, tak jsem si jich prostě nevšim, nebo pak jsem to dokumentoval proto, abych vtedy, jak se řekl, změna Landiusu a je po památce nebo po jejím zviditelnění. A teprve, když jsem potom ty fotografie si stál a věnoval jsem jim při jejich zpracování, tak jsem vlastně zjistil, že tam ty příkopy jsou stále vidět. Tohle je letoun archeologického ústavu OKK Cessna 172, čtyřmístní letoun. Volili jsme tu čtyřmístnou verzi už i proto, že právě můžeme ji používat potom se studenty. Každý rok vlastně už dlouhá léta provádíme pravidelně na konci jara, většinou v druhé půlce června, takové leteckoarcheologické praktické kurzy pro naše studenty, a nejenom pro naše studenty, v poslední době už i pro studenty dalších vysokých škol nebo univerzit u nás, kteří studují archeologii, a dokonce i studentů zahraničních. Takže tadyhle je to naše letadlo. Jenom pohled při přistávání na hangár, kterém je teda od toho roku 2007 umístěno. Technika, snímací technika, samozřejmě začínali jsme s klasickými analogovými fotoaparáty, fotografovalo se vždycky na tři fotoaparáty, černobílý negativ, barevný negativ a barevné diapozitivy. V současné době samozřejmě už používáme dávno digitální fotoaparát, kamera digitální, kterou vidíte tam nahoře, a vlevo dole stanice GPS, navigační stanice, která samozřejmě je používána kontinuálně. Tady potom už vidíme i možnosti dnes, také to jistě někteří z vás už znají a používají fotoaparáty, které jsou přímo propojeny s tou stanicí GPS, anebo dokonce mají přímo už tuto stanici, drobnou stanici nainstalovanou přímo v tom fotoaparátu. Používání té GPS je samozřejmě velice důležité z více důvodů. Ty dva nejdůležitější jsou to, co vidíte tady, že vám ta GPS vám vymapuje, pokud ji máte stále puštěnou za toho letu, tak vám přesně vymapuje trasu, kterou jste prolétli. To je jedna věc, čili z důvodu dokumentace těch letů. Ale co je samozřejmě ještě důležitější, je to, že zase ti z vás, kteří používají GPS, tak to znají, že si tam můžete uložit kterékoliv místo na Zemi. A máme-li zejména propojenou tu GPS s fotoaparátem, tak každé pořízení snímek, který naexponujeme, tak je zaznamenán do paměti té GPSky, a respektive, pardon, přímo toho snímku, jednak do té GPSky, ale i do toho snímku, takže pak každý snímek vlastně už se nemůže stát, že pokud byste si někde nezaznamenali puntíkem na mapě, kde byl, tak to vždycky zjistíte, protože v těch metadatech, respektive v té digitální kartě každého snímku je ta jejich absolutní poloha zdokumentovaná a zaznamenaná. Čili to je samozřejmě velice důležité, protože co je v podstatě alfa a omega archeologického mapování, je přesné zaměření toho místa, kde to je. A zejména u nás jsou, že v naší zemi, v republice, jsou obrovské lány, kde často při těch průzkumech leteckých se, když máte jenom třeba papírové mapy s sebou, tak se tam velice těžko chytáte, kde vlastně jste. Zase na druhou stranu třeba ty kolejnice traktorové, které vidíte, ty koleje, ty jsou takovým relativně slušným, byť samozřejmě velmi nepřesným, ale přes tou měřítkem velikosti, vzdálenost mezi těmi kolejemi je zhruba plus minus 20 metrů, šířka mezi těma dvěma kolejemi jsou asi 2 metry, takže 2,5 metru. Takže to nám pomáhá potom taky na těch snímcích, aspoň tak si vědět o tom, jestli se koukáme na něco, co je velké 10 metrů nebo 100 metrů, abych to tak řekl. Velice stručně ke zviditelňování památek, jak tady vidíte na té trojici snímků, tam se díváme na rozhorané nějaké třídílné hradiště, které se stávalo ze tří příkopů a potažmo i nějakých valů, hradeb, které vidíte, je to zcela srovnáno, splanírováno se zemí, s povrchem země, a ty snímky byly pořízeny vlevo na
nebo v období bez vegetace, čili na holou s oranou půdu. Uprostřed vidíme porostové příznaky, to znamená, jak se ta památka projevuje pomocí odlišného zbarvení a výšky vegetace. A vpravo vidíme dokonce ten zimní sněžný efekt, kdy ta památka je při tenké, velice tenké sněhové pokrývce může být viditelněná i tímto způsobem. A jenom velice stručně k principům těch jednotlivých druhů příznaků. Původní příznaky vidíte zaplněný příkop, který je druhotně zaplněn většinou tmavší výplní, humóznější, čili tmavší fosfáty v tom jsou a tak dále. Takže to barevně potom z výšky, na zemi to často není ani ten rozdíl třeba moc vidět, ale z výšky je to vidět. Inverzní situace, zase když máme nějakou pozůstatek nějakého zdiva, nějaké zdi, třeba čelní kamenné plenty, hradiště nebo něčeho podobného, která bývá většinou z vápence či podobných druhů kamene, tak to zase je vidět opačně ve světlejší podobě. Tady potom v praxi vidíte hradiště, jedno z hradišť tady na východně od Prahy, kde jsou právě, kde ten efekt je vidět. Vidíte tam tu tmavou linii širokého rozoraného příkopu zaplněného. A za ním se táhnou dvě světlé linie, které jsou pravděpodobně liniemi rozoraných valů. Tohle už jsme tady jednou viděli, novověká dělostřelecká pentagonální reduta, zcela rozoraná a zviditelněná pomocí půdního příznaku nebo půdních příznaků. Tady máte ještě jednou ten jaksi jiným způsobem znázorněn ten půdní efekt, nebo ten takzvaný půdní příznak. A i tak se tady díváme už na principy tvorby porostových především příznaků. Tady vidíme ten systém opevnění, který jsme viděli tam jednom z těch předchozích snímků u Litoměřic, zcela rozorané struktury této dělostřelecké reduty a jejího propojovacího systému, který je zviditelněn tímto způsobem. Tady mám příklad toho hradiště. Hradiště zanikne postupně, dochází k destrukci těch nadzemních struktur toho valu a postupnému zaorávání. A potom ten efekt dole zcela, který vidíte, to je ten efekt právě porostových příznaků, že nad objekty, které jsou vyplněny druhotnou sekundární výplní, se obilí obvykle, nebo nejen obilí, ale obecně kulturním plodinám daří lépe a dorůstají větší výšky, delší dobu dozrávají, čili delší dobu dostávají zelené, mají tam kontrastní odlišení od toho okolí. Zajímavé je, že poprvé se těmto vlastně z hlediska archeologické prospekce absolutně nejdůležitějším a nejčastěji využívaným příznakům, to znamená těm porostovým neboli vegetačním příznakům. Například u nás je to, nevím, minimálně 95, možná i více procent veškerých lokalit z té zhruba tisícovky, kterou jsme zatím našli, jsou to právě tyto porostové příznaky, díky nímž byly odhaleny, čili nikoli ty půdní příznaky nebo nějaké ty sněžné a podobně, ale právě tyto. A je zajímavé, jak si tam můžete přečíst, že tohoto efektu si lidé všímali už poměrně dávno a poprvé je explicitně zaznamenán u známém díle Der Metallica u Georga Agricoli v 16. století a podrobně potom byly popsány anglickým starožitníkem Williamem Stukelym v 17. století. Takže ještě jednou. A máte tady hlavně, co je tady důležité, že jsou tady vyjmenovány základní nebo hlavní faktory, které ovlivňují to, jestli teda památka, která je zahloubená pod povrchem země, se objeví na povrchu v podobě těch porostových příznaků či ne. Čili rozhodují o tom půdní a geologické poměry, proto musíme samozřejmě volit území, kam kde provádíme ten průzkum na základě toho, jaké je tam půdní podloží, nebo jak říkáme svrchně geologické nebo kvartérně geologické podloží, nikoli teda ta hlubinná geologie, ta nás prakticky nezajímá, protože ta neovlivňuje, ale ta kvartérní geologie. Pak je to druh porostu, který tam je na těch plochách osed, kterým je to oseto, což jsou teda zásadně kulturní plodiny, zemědělské plodiny, nejčastěji nejlepší jsou obiloviny, ale jsou tam další, ukazuje se to i na kukuřici, na slunečnici, na řepce a tak dále, a tak dále. Srážkové poměry, to už jsou samozřejmě té situace a světlo také, které jsou také jaksi důležité, velice důležité a jak se mění se každým rokem a v podstatě pokud jde o to světlo, o dobré světlo každým dnem, můžeme říci. Čili tady se díváme na příklad svrchně geologické mapy,
u Roudnice, v jednom té části toho prostoru, který patří ke klasické sídelní pravěké oblasti, velice hustě osídlené. A jsou to právě tyto typy půd, které teď jsou ohraničeny, které tam vidíte v podobě těch liní kroužků, které to jsou lehké písčité půdy, buď váté písky nebo jiný druh duny a podobně, kde tyto památky mají největší šanci, pokud jsou tam umístěny pod povrchem terénu, že budou zviditelněny pomocí těch porostových příznaků, což tady ukazují tečky, ty červené puntíky, které tam vidíte velké, ukazují na to, že prakticky všechny v této části areálu, tam vpravo taky, byly právě na tomto typu podloží identifikovány. Jinak to žluté kolem, co vidíte, to podloží, to je spraž. No a tady se díváte na efekt toho, jak se liší výška klasů rostoucí nad zahloubenými objekty, což jsou třeba domy, zahloubené domy, hrobové jámy, odpadní jámy, stavební jámy, skladovací sila a tak dále. Jsou to samé příkopy, obranné příkopy, podobně. Prostě všechno, co bylo zahloubeno podpor země a následně poté, kdy skončila jeho funkce, to bylo zaplněno druhotnou výplní. Takže tady vidíte velice dobře rozdíly, že ty rozdíly dosahují až poloviční, nebo že ty plodiny, které rostou nad zaplněnými archeologickými objekty, dosahují často až dvojnásobné výšky v tom hlavním nejvyšším stádiu vegetačního cyklu. Takhle to potom na Podřibsku vypadá ze země, při pohledu ze země. Ty vyvýšeniny, které tam vidíte tmavé, to jsou projevy převážně sídlištních jam, odpadních, případně zásobních jam, datovatelných prakticky do pravěku, tak jak nám ukazovaly následné povrchové průzkumy, tak je to většinou datovatelné někam do doby bronzové, doby železné, doby římské, čili poslední zhruba třeba 5000 let. Takže se díváme na dvě nejdůležitější oblasti právě, kde se ten průzkum má smysl provádět, kde je nejefektivnější právě z hlediska těch podmínek, které jsme tam před chvílí jmenovali, že jsou to v podstatě, dá se říct, nejúrodnější české oblasti, jako je Polabí nebo Jihomoravské úvaly, tak. A což shodou okolností je velice dobře, protože právě v těchto oblastech, samozřejmě, co jsou nejúrodnější oblasti, tak tamto osídlení pravěké je absolutně nejkoncentrovanější, čili jde to dohromady s tím, že nebo ten potenciál leteckého průzkumu je právě využitelný nejlépe právě v těchto nejhustěji osídlených oblastech. Takže tady vidíme potom v tom výrezu právě ty šrafované plochy, to jsou plochy, kde prakticky každoročně se po dobu těch více než 20 let, co ten výzkum provádíme, byly znovu a znovu zviditelňovány archeologické památky. Na mapě potom by to vypadalo zhruba takhle. Tohle je jenom příklad lokalit, které byly identifikovány v roce 2011 a 2012 v té oblasti středního a dolního Polabí a dolního Pohoří. Tady vidíme příklad toho, jak se jedná ten týž objekt, v tomto případě nějaký středověký venkovský dvorec z počátku 13. století, jak se projevuje právě v různých fázích toho vegetačního cyklu, kdy to z té zelené fáze, říká se tomu zelená v zeleném, který vidíme na těch snímcích nahoře a vlevo dole, jak se potom nakonec té závěrečné fázi dozrání toho obilí těsně před sklizní, jak se projeví vlastně úplně obráceně, se tam obrátí ten barevný efekt a ten objekt je vidět jako světlejší na tom tmavším pozadí okolním. Tady se díváme na jednu z fotografií právě ze serveru mapy.cz, kde právě jedna z těch lokalit, o kterých jsem mluvil, poměrně slušně vidět sídliště, které je uspořádáno tadyhle v tom rámečku. Jsou tam takhle uspořádány do takové půlkruhové návesní dispozice domy, zahloubené domy, takzvané zemnice, a spousta jam kolem. A je tady v náznaku vidět také dvojitý příkop, který tady obklopoval to sídliště. A pochopitelně, když to srovnáme potom se šikmými snímky, které tohleto je zvětšený, teda ještě stále ten snímek z toho Google nebo z těch map.cz. A, jo, pardon, tak ono to tady chybí.
Tohle je zase jiná lokalita, která vám ukazuje. To je ta lokalita, na kterou jsme se tam dívali ze země, na Podřipsku, v Letčicích, kde vidíme pravděpodobně nebo možné současné jámy, protože vykazují jakýsi náznak uspořádanosti, tak se zdá, že třeba tyto skupiny by mohly, nebo tato skupina, že by ty objekty v nich mohly pocházet z jednoho nebo ze stejného období. Jo, tak tady jsme zpátky u toho, co jsme viděli před chvíli na tom snímku z Google, nebo z mapy.cz, kde vidíme krásně na šikmém snímku pořízené z malé výšky to uspořádání chat nebo domů zahloubených plus ty jámy, a tady vidíme ty dva příkopy, které potom tady pokračují, tady vidět nejsou, protože je tam humoznější půda, takže se to neprojeví. A ve zvětšené podobě. Další příklad takového dokonale zviditelněného pravěkého sídliště, pocházejícího evidentně z několika období. Ten nejstarší, což je tento objekt, je s velkou pravděpodobností datovatelný do starší doby železné, to znamená do období nějakého 7. 6. století před Kristem. Zatímco tyhle ty objekty, což jsou zase ty zahloubené domy, i díky tady takovým těm výčinelkům, předsínkám, které známe z archeologických výzkumů, jsou nejpravděpodobněji datovatelné do doby římské, to znamená zhruba první 4 století našeho letopočtu. Čili ukazuje to samé na dlouhodobé využívání těch sídelních areálů. Tady vidíte příklad z plánků z archeologických výzkumů těchto chat z doby římské s těmi výčinělky, které tam vidíte na té fotografii. Samozřejmě vždycky se ty fotografie většinou musí nějak digitalizovat, protože pořizovacníky zrcadla v průběhu většiny roku je vzduch poměrně zamlžený, ačkoliv se to třeba ani při tom letu nezdá, ale potom na těch fotografiích se toho efektu všimnete, takže se to samozřejmě musí různě editovat, zvýrazňovat a tak dále. Pohřebiště, tady jsou příklady dvou pohřebišť, řadových pohřebišť. O tom, že jsou to pohřební jámy, svědčí především jejich uspořádání, kdy všechny ty objekty jsou orientovány jedním směrem, vytvářejí dokonce jakési řady. A víme, jak jsou orientovány severy v tomto případě, tak bychom mohli eliminovat období, kam to zhruba datovat. Nemyslím jedno jediné, ale třeba dvě, tři období, z nich jedno zcela určitě patří těmto pohřebištím. Tohle je jeden z mnoha příkladů rozorané mohylového pohřbu, který je obklopen poměrně velkým příkopem, sekundárně samozřejmě zaplněný, zase jsme na poli, které dneska, když tam budete stát, tak nevidíte absolutně nic, celé zarovnáno s povrchem terénu, a uprostřed je poměrně rozsáhlá hrobová jáma, kterou bychom nazvali jako komorou, protože pak, když toto je 2,5 metru, tak ta délka je zhruba 4-5 metrů možná toho objektu. Vidíte, měřítko, tak konec konců to je automobil osobní. To je ještě zase tentýž objekt pořízený v jiném období. A tohle potom v té poslední závěrečné fázi, jak jsme říkali, před sklizní. No, tady je ještě jeden příklad toho, jak objekty, aby se udělali představu velikosti, dole vlevo na zemi, to je objekt, jeden z objektů pohřebních na Podřipsku, který tady vidíte vstup, to je tohleto místo, vstup do toho vnitř a pohřební komoru. A tady potom vidíte objekt, on to není přesně ten objekt byl vykopán při budování silnice, dálnice nedaleko odtud, takže vidíte, jak to potom vypadá při vlastním terénním odkryvu toho výzkumu. Opět další příklad velice dobře zviditelněného multikulturního sídliště, kde vidíme dokonale zachovaný půdorys nejstarší architektury u nás vůbec, to znamená staroneolitických dlouhých domů, na které ukazuje tady ta šipka, včetně tzv. Stavebních jam po odvodu toho domu, ten obvod samotný vidíme tady, a vidíme, jak velice dobře je vykresleno vnitřní rozdělení toho domu. Ty domy bývaly tak 30 až 40 metrů dlouhé, a
Pak tady vidíme spoustu těch kruhových zase objektů toho typu, který jsme viděli před chvílí. Většina z nich ovšem v tomto případě nemá umístěnou uvnitř tu hrobovou komoru, čili se pravděpodobně jedná spíš o nějaké, není zcela jisté, jestli jsou to pohřební památky nebo možná nějaké rituální objekty, těžko říct. Další podobné objekty vidíme ještě ze slunce na druhé straně té silnice, zatímco tady máme ozimé obilí, tady máme jarní obilí, proto je to ještě ve fázi zelené. A zase vidíte čtvercový příkop centrálně umístěným hrobem a tady je nějaké ohrazení, ohrazující nebo vymezující nějaký vnitřní prostor. V detailu potom to ohrazení vypadá tak, tady máme ten čtverhranou mohylu, a tady máme vstup do toho prostoru, kde kromě zaplněného příkopu dokonce vidíme i zaplněný žlab palisády, který sledoval paralelně uvnitř toho objektu, který je potom tady přerušen vstupem. A tady máme uvnitř přesunutý k tomu příkopu zase objekt podobného typu jako tady. Samozřejmě kromě téhleté hlavní složky, to znamená toho průzkumného efektu, který my používáme. Ten letecký, ta letecká archeologie slouží také a u nás teda v našem ústavu, v tom našem projektu velmi intenzivně také pořizujeme dokumentační fotografie jednotlivých kategorií historické krajiny, památek v krajině, jejich rozmanitost tady konec konců můžete vidět. A to nejenom teda samozřejmě staveb architektury, ale také hradišť, které jsou v otevřeném terénu, jako v tomto případě v Královicích tady na východě Prahy, nebo uspořádání barokní krajiny v severních Čechách. Ale i takové situace, jako tady nedaleko od Prahy, od Branice nad Labem, současný to Labe, vidíme velice dobře vykresleny v tom lesním porostu zaniklé meandry toho Labe, obklopující zaniklý hrádek, Midlovar v tomto případě, mezi Brandýsem a Lysou nad Labem. Půdorysy, dokonale zachované půdorysy, historická jádra vesnic, pevnosti Terezín v tomto případě a tak dále. Tak to je jenom taková ukázka toho, co samozřejmě dokumentujeme také rozsáhlé archeologické terénní výzkumy, které jsou založeny na velkých odkryvech, velkých ploch. Jako to vidíte tady na těch příkladech, když se prováděla asi před 8 lety například silniční obchvat Kolína, kde byly objeveny 3 nebo 4, teď teda přesně nevím, 3 snad neolitické rondely, a nebo výzkum na pískovnách, tohle je ve Vliněvsi, u Vliněvse na Mělnicku, kousek pod Mělníkem, a tady máme výzkum v Roztokách u Prahy. Mapování, které provádíme, se samozřejmě provádí různým způsobem. Tady se díváme na jeden příklad vymapování objektu na této ostrožně lokální. Vidíme to teda na tom digitálním modelu terénu. V detailu potom tady. Tady vidíme další možnost zaměřování v 3D dvojitého příkopu, který byl odhalen letečním průzkumem a potom ještě dohledán a precizován geofyzikou, a analytický povrchový průzkum nebo výsledky analytického povrchového průzkumu, kdy každé té jednotce, té takzvané analytické jednotce, vidíte tam různě veliký kruh oranžový, který signalizuje počet střepů, počet keramických nálezů v každém tom kruhu, v tom čtverci nebo obdélníku nalezeném, čili čím větší kruh, tím více keramických nebo jakýchkoliv jiných artefaktů je tam bylo osbíráno. Tady se díváte na jeden z pozemních snímek právě jednoho takového ohrazení v té fázi vegetačního cyklu, který je tady zaměřován kolegou Křivánkem pomocí GPSky, takové té jaksi výkonnější GPS stanice, kdy přímo na tom poli zaměřujeme jeho přesnou polohu. Tak to jsou jenom příklady zase té stříně, o které už jsme mluvili, jinak mapování potom zase ve menším už měřítku, kde vymapováváme plochy, které jsou na těch leteckých snímcích, prostě evidujeme na nich archeologické objekty. Zatímco ty křížky, které tady vidíte, to jsou starší archeologické nálezy, které jsou bodové, u mnohých je často i otazník. Takže vidíme, jak ten letecký průzkum dokáže vlastně ukázat v mnohem větší ploše rozsah pravěkého osídlení třeba na katastru, jako tady toho obřízství.
což tam ale slouží velice důležitý nejenom výzkumu, jak si založeno na nějakém teoretickém modelu, ale také ochraně těch památek, když se tam provádí potom stavby, konstrukce, tak víme dopředu, že jsou to místa, kde jsou ukryty archeologické památky a pochopitelně památkový zákon a stavební zákon a tak dále nám umožňuje to, že ta památka je archeologicky, nebo to místo je potom před tou vlastní stavbou je archeologicky zkoumáno. Velice často samozřejmě se ty lokality, jak vidíte, tady kumulují na tocích vodních toků, nebo na průbězích vodních toků, řek, případně i potoků, jako tady, kde vidíme v té situaci západně od Veltrus. No a pak máme teda samozřejmě zpracování, to je ten projekt, který probíhá teď v současné době, respektive končí letos, kdy bylo zahájeno rozsáhlé zpracování archeologických lokalit identifikovaných během toho dlouholetého programu leteckého průzkumu v prostředí geografických informačních systémů se to dělá. A tady vidíte jeden příklad této lokality, kterou tady vidíte na šikovém leteckém snímku. Zase množství jám, půdorysy nadzemních domů z doby železné, z starší doby železné. Tady vidíte uspořádání těch kůlových jám, respektive jejich otisků. Vidíme tady také velice dobře neblahý efekt, což je eroze, erozivní procesy, svahová eroze, která odnáší nejenom teda svrchní půdu na ornici, ale s ní i také nálezy, které archeologické fragmenty, keramiky a tak dále, které jsou v ní umístěné. Jiný příklad lokality, tady potom máte to vyneseno právě do té mapy. Databáze leteckých digitálních fotografií, která je v současné době, se na ní pracuje také právě v rámci tohoto posledního projektu, o kterém jsem tady mluvil, nebo který jsem tady zmiňoval, kdy každá ta fotografie má svůj textový popis. Archiv leteckých fotografií našeho ústavu je umístěn, v jedné části, v tom severním křídle archeologického ústavu, obsahuje jednak teda samotné, nebo řekněme takový ten klasický papírový archiv, respektive archiv negativů, diapozitivů a především ty krabice, které vidíte, obsahují složky s leteckými fotografiemi, které byly pořízeny ještě s analogickými fotoaparáty. Tady máte zhruba počty snímků a druhů snímků, které ten archiv obsahuje. Jinak, jak už jsem to taky zmiňoval, vlastně tak to už déle nebudu rozvádět, organizujeme někdy asi zhruba po dobu posledních deseti let ty kurzy leteckého průzkumu, kterého se účastňují teda studenti zahraniční v posledních letech. Provádíme to v poslední době už prakticky výlučně na tomto letišti na Podřibsku, na letišti aeroklubu Kralupy nad Vltavou usazené. Během toho projektu jsme také připravili několik výstav, z toho dvě byly mezinárodní, které proběhly v Národním muzeu. Ta první proběhla v roce 96-97, tahle ta druhá, na kterou se díváte tady, ta byla umístěna v Národním muzeu v letech 2006 a 2007, asi 4 měsíce na přelomu roku 2006 a 2007. Tam vidíte, tam dokonce vystaven model, který nám udělali přesně toho našeho letadla, které má archeologický ústav. Při té příležitosti, protože to byla součástí mezinárodního projektu, byl také zpracován nebo vyprodukován dokumentární třídílný film, asi 80-minutový film, filmový dokument Lety do minulosti, respektive Flights into the Past. Vyšlo to jak v české, tak v anglické mutaci. A snad se je to stále, teď teda úplně přesně neřeknu, ale mělo by to být stále ještě dostupné na ten dokument, jak v té angličtině, tak v té češtině, na té internetové stránce, kterou tam máte. Já sám ještě vlastním několik málo, jak si teda těch DVDček, myslím už jenom v té anglické verzi, jestli se nepletu, tak pár jich ještě někde v ústavu máme uložené.
Jinak pochopitelně jsou další metody přidružené, které řekl bych, zvyšují efekt nebo efektivnost toho leteckého průzkumu. A to jsou metody především nedestruktivní, další nedestruktivní metody. A první z nich je povrchový průzkum, který už tady několikrát to slovo padlo, ten termín povrchový průzkum. Tím v podstatě zjišťujeme dodatečně, nebo se pokoušíme datovat stáří té památky, té lokality, kterou jsme objevili z letadla, tak se ji tam pokoušíme pomocí sběru keramiky, již výběr tady třeba vidíte, a nejenom keramiky, jsou tam třeba i kamenné štípané nástroje, přesleny a tak dále, identifikované nebo kostěné nástroje dokonce datovat do konkrétního období. Většinou to provádíme se studenty, tady vidíte příklad z terénního průzkumu sběrem, prováděného samé po orbě a nejlépe po zavláčení v pozdních zimních a nebo pozdním zimním měsíci a na začátku jara. Pak je tady geofyzika, kterou jsem taky zmínil, což v případě teda těch objektů nebo lokalit, které byly objeveny pomocí porostových příznaků, se týká především využití magnetometrie, čili magnetometrů, které s nimiž pracuje v našem archeologickém ústavu dlouhodobě jako v podstatě téměř jediný odborník v Čechách na archeologickou geofyziku, doktor přírodních věd Roman Křivánek, kterého tady vidíte dole. A účelem tohoto výzkumu v kombinaci s leteckým průzkumem je především dohledávat ta místa, která na těch leteckých fotografiích vidět nejsou, kde máme nějakou památku, která je na poli krásně vidět, ale pak končí pole, začíná nějaký třeba zahrady nebo louka a tam prostě na tom typu porostů to už dále není vidět, tak se tam právě nasazuje geofyzika, která potom ty objekty a ty lokality dále dohledává. Ono těch je samozřejmě více těch důvodů, ale tohle je jeden z těch nejhlavnějších. No a potom konec konců jsou to samozřejmě také terénní odkryvy, které ovšem provádíme velice, jaksi, velice namátkově, v malém rozsahu relativně. Tohle se třeba díváte na průkop dvou příkopů, datovaných někam k roku 4000 před Kristem, které ovšem ta sonda se může zdát poměrně velká, široká, ale uvědomme si, že to ten systém, tak jak byl objeven a identifikován, měří zhruba půl kilometru, takže takovýto zásah do toho terénu nebo do té památky je prakticky pominutelný, ale to, co přinese, ty výsledky, které to přinese, jsou samozřejmě velice, velice důležité. Jako například v tomto případě celá tato nádoba, která okamžitě dokonale datovala ten objekt, takzvaný tulipánovitý pohár michelsbergské kultury z počátku pozdní doby kamenné kolem roku, jak už jsem říkal, 4000 před Kristem. No a na úplný závěr, myslím, že tady mám ten, myslím, poslední snímek. Je tady, v podstatě jsou tady prezentovány titulní stránky knih, které vyšly, které teď po dobu teda těch zhruba 23 let od začátku toho leteckoarcheologického programu v archeologickém ústavu. Ta první úplně, to je ta veprostřed nahoře, kterou jsem tady zmiňoval, která ukončila tu první etapu ještě před nákupem vlastního letadla, to je ta letecká archeologie v Čechách. Pak následovala tato práce archeologie krajiny, kterou vydalo nakladatelství Akademia. V roce 2004 vyšly dvě tyhle ty práce, tohle je právě ta anglická publikace toho projektu velkého investičního, kterou jsem tady zmiňoval. Obě vyšly v 2004, tohle je práce nedestruktivní archeologie, kolektivní dílo pod vedením Martina Kuhny, jedno z našich předních odborníků na nedestruktivní archeologii a především na povrchové průzkumy a zpracování, databázové zpracování dat, práci s geografickými informačními systémy a tak dále. A pak tady ještě tato práce, která vyšla loni v zahraničí v nakladatelství, v oxfordském nakladatelství British Archaeological Reports, kterou jsme editovali. Byla to v podstatě, je to sborník prací z konference Evropské asociace archeologů v roce 2012 v Helsinkách, kterou jsem editoval spolu s jedním holandským a německým kolegou. A tohle je práce, která vyšla u nás na katedře archeologie v Plzni, kde jsou v podstatě publikovány převážně magisterské nebo chcete-li diplomové práce našich studentů, které byly zaměřeny na dálkový průzkum v archeologii. Takže to je z mé strany vše. Já vám samozřejmě děkuji za pozornost, doufám, že jsem vás příliš nenudil a že jste to přežili jaksi zdraví a pokoji.
Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, buď teďkon tady oficiálně, či potom klidně mě ještě já tady chvilku se budu pohybovat, tak se můžete ještě zeptat i mimo soutěž, abych tak řekl. Máme tady dotaz, jenom já vás poprosím každý dotaz na mikrofon, ať nás slyší i diváci na internetu. Pokusím, jo. Já bych měl dotaz, jestli zkoumáte taky takový zajímavý reliefy, jako jsou oblehací tábory v středověkých hradů, třeba z doby Jiřího z Poděbrad, myslím Konopiště, Zatvořený kostelec, Stará Duba, anebo tábory vojenský z 30-letý války, kterých tady u nás je řada a ty jsou terénně taky, a jsou často v lese právě, nebo jsou málo vidět. Ano, samozřejmě, že tohle je právě věc, která nastoupila z nástup, nebo přišla s nástupem toho lidaru, toho leteckého lidaru, který pronikne právě, jak říkáte sám, památky tohoto typu jsou v terénním reliefu zachovány v naprosté převaze v zalesněném prostředí, kde teda letecký průzkum jako takový příliš šance nemá, nebo minimálně, jenom pokud se týká teda opadavě k lesů, listnatých lesů, které když zimě opadají, tak tam samozřejmě v zimě můžete dobře vidět, zejména, že je tam nějaká sněhová pokrývka, tak to můžete dokumentovat dobře tyto památky, ale jinak je to, což samozřejmě listnatých lesů mnoho není u nás, čistých listnatých lesů, takže to příliš nefunguje, ale právě s tím lidem určitě, takže v současné době. Já tady mám ještě jeden sborník, který vyšel před 2 lety, který je právě věnován vůbec jako první, jeden z prvních evropských sborníků věnovaný právě aplikaci leteckého lidaru v archeologii, což jsou české projekty nebo české a moravské projekty. A tam už třeba v tomhle tom právě sborníku některé výzkumy právě těch opevnění středověkých obléhacích táborů a tak dále jsou. Čili pracuje se na tom, je poměrně už do těch projektů, které jednak prošly a které i myslím, že stále ještě v současné době probíhají. Protože, jak znovu říkám, ten lidar, tohle to prostě otevře tyhle ty možnosti do té doby prakticky nevídané. Takže určitě ano. Děkujeme za dotaz. Je další? Tady vidím. Já bych se jenom chtěla zeptat na finanční stránku, o kolik je takový letecký průzkum výhodnější než klasický odkryv. No, ono je to především hodně těžko srovnatelné, protože klasický odkryv je zaměřen na tradiční pojetí archeologie, to znamená na odkryv nebo exkavaci, jak říkáme, kdy se zkoumá prostor bodově, čili nepatrné body v terénu, v krajině, v prostoru, že jo. A my se tím průzkumem, tím výzkumem, terénu, odkryvem se to samozřejmě získáme velmi detailní informace o nějakém konkrétním takzvané nalezišti, lokalitě a tak dále. Ten letecký průzkum spíš slouží proto, aby na velikých plochách řádově 100 čtverečních kilometrů a podobně, aby dohledal památky, aby je evidoval. Pak, když máme evidovány, víme o nich a máme zdokumentovány, tak je minimálně můžeme dobře chránit kdykoliv budoucnu, protože víme o tom, že tam jsou. Takže když potom, jak už jsem to taky zmiňoval, nastoupí nějaký problém s výstavbou, s čímkoliv jiným, tak samozřejmě dopředu víme, pozor, upozorňujeme stavitele, tady půjdete do archeologické lokality, zvažte, bude vás to stát tolik a tolik, protože to musí být podle zákona samozřejmě zkoumáno a dokumentováno. Takže ono se tohleto dá skutečně velmi těžko srovnávat, ale pokud chcete přesná čísla, když zhodnotíme efektivitu využití toho našeho, to, že ten ústav má svoje vlastní letadlo a používal ho, tak tam se dostáváme, když počítáme všechny náklady možné, že jo, na garážování nebo hangárování toho letadla, práce pilota, pohonné hmoty a tak dále, tak ta hodina toho letu nám vychází někam tak, a pojištění samozřejmě, pojištění je strašně drahé, ročně zaplatíme 45 tisíc za pojištění toho letadla a podobně, tak tam ta hodina vyjde zhruba, zase čím více hodin naletáte v tom roce, tím jak si je to efektivnější, že? Potom už se to zvyšuje. Takže když naletáme, dejme tomu třeba 70-80 hodin ročně, tak ta hodina třeba vyjde na nějaké 4 tisíce ze vším všudy, 4 maximálně do 5 tisíc, dneska pronájme, ale spíše těch ty 4, možná dokonce i méně, tak normálně dneska, když si pronajmete takové letadlo na letišti, tak zaplatíte za něj 7 tisíc zhruba, nebo 6,5-7, někdy přes 7 tisíc, takže je jasně se to využije, nebo je to dobrá investice, abych tak řekl, v případě, že ten průzkum se teda provádí, říkám, poměrně intenzivně a tak dále, ale srovnat teda náklady, srovnat náklady, to v podstatě srovnávat nesrovnatelný, abych to řekl, jo, to skutečně velmi těžko, ale protože obojí hlavně výsledky, nebo to, co přinášejí tyto dva typy výzkumů, jsou naprosto, nebo velice, velice odlišné, diametrálně odlišné a především prostorově, prostě kopáte na malý ploše, jako je tato místnost, kopáte tam třeba 2 měsíce, tak to samozřejmě přinese nějak, ale to je prostě nesrovnatelný zase z druhé strany, já říkám, že jeden je lepší nebo druhý, protože to je obojí naprosto potřebné a obojí musí jaksi hrát dohromady a
teprve potom vlastně nasazením všech možných metod, jak nedestruktivních, tak i těch destruktivních, jejich kombinace, jejich integrace přináší ty výsledky. Máme tu další dotaz? Krátký dotaz. Moc krásná, metodicky vydatně novelizovaná přístupová cesta archeologů. Moje otázka zní, jestliže jste ukazoval, pane kolego, 1D, 2D nebo i 3D snímky při vyhledávání a označování a lokalizaci objektu, jestli tam ta magnetometrie anebo v kombinaci s lidarem vám přinesla zpřesnění, poněvadž samozřejmě ty metodiky jsou vlastně jako navzájem se prolínající. Je to teda pro archeologii také přínosné kombinace metod? No určitě, už jsem to tady vlastně uváděl, několikrát opakoval. Čím více metod kombinujeme, čím více integrujeme těch metod, tak tím pochopím, že každá ta metoda přináší jaksi nějaké základní gro, které má, s kterým přijde většina těch metod, ale každá z nich přináší určitou svůj přínos, který prostě ty další metody nejsou schopny. Já jsem to třeba říkal v případě třeba těch leteckých fotografií, kde máme zachycený nějaký objekt, třeba příkop, zasypaný příkop, který je ale vidíte jenom spola a víme teda tím pádem, že to bylo kruhový objekt, ale protože prostě podmínky půdní nebo terénní nebo to, co je vysazeno na tom zbývajícím prostoru, neumožňují letecké archeologii, aby to zaznamenala, tak se tam prostě nasadí jiná metoda, jako ta geofyzika, jako ta magnetometrie, která tohleto potom má šanci velice dobře objasnit. Čili zase, a do jistý míry můžeme srovnat, vlastně ten výzkum, třeba se zase ještě vracím k té otázce, to s tím souvisí, terénní výzkum, vlastně ta letecká archeologie slouží k tomu, že pokud najde nějaké zajímavé lokality, které třeba nebyly dosud vůbec známy, nejsou datovány, myslím, z klasického výzkumu, tak umožní to, že namátkově nějakým jaksi příkladem vybereme tu památku na to, protože se o takovém typu památky zatím vůbec nic neví, neznává, že se tam provede odkryv. A to je podobně s dalšími metodami. Jestli máme ještě nějaký dotaz, tam, tady vepředu, dva. Co se týče ceny toho letadla a tak dále, přecházíte nebo uvažujete o přestupu na drony? No vidíte, to jsem zapomněl zmínit, samozřejmě jedna z těch řekněme, jak to říct, asi nejmodernějších metod nebo postupů je aplikace těch dronů, která dneska se také v archeologii velmi, velmi začíná rozvíjet. Bylo by to téma na delší povídání, jakým způsobem drony v archeologii využívat, zda jenom pro dokumentaci třeba výzkumu právě terénu, což je ideální, to je naprosto nesrovnatelný, když provádíte výzkum výkopy někde a teď to teda můžete zdokumentovat, z jaké výšky potřebujete kolmo, čili máte to ortorektifikované a tak dále, tak to je samozřejmě naprosto dokonalý, tam není vůbec pochyb, že to je cesta dopředu. Jiná věc je při průzkumu, protože ten dron samozřejmě, tak jak jsou předpisy nastaveny, musíte neustále mít na očích, čili provádět výzkum, tím letadlem prostě obsáhnete za krátkou dobu obrovský plochu, když to tím dronem se musíte neustále přemístovat z jednoho pole na druhý, stáhnout si to, odjet někam autem s tím dronem dál, znovu to nastartovat. Takže i tady samozřejmě tady ty možnosti nějaké jsou. Ale v tom průzkumu samozřejmě, nějakým myslím systematickém průzkumu velkých ploch s těmi drony, tak to samozřejmě jde taky, ale je to podstatně, podstatně pomalejší. Pak ještě doplňující otázka je těch 6,5 tisíce diapozitivů, jak jste uváděl, tak to jsou ta lokalita Polabí a Velká Morava? Ne, Moravu my tam nemáme. My v podstatě, protože v České republice jsou dva archeologické ústavy akademie, jeden je v Praze, druhý je v Brně, takže Brno si obhospodařuje Moravu. V jakémkoliv výzkumu my si obhospodařujeme Čechy, čili my tam máme Čechy. Nicméně samozřejmě na Moravě občas jsem prováděl průzkumy taky, dokonce jsme létali ze studenty z Brněnského ústavu na univerzitě. Nějaké dokumentační snímky, ale to je takové spíš úplně okrajové. Čili my tam máme snímky, které pocházejí v podstatě z Čech. Jo, samozřejmě jsou, ale my vybíráme samozřejmě takové právě oblasti, které z hlediska těch podmínek, aby splňovaly podmínky, o kterých jsem tady mluvil, především tu geologii, aby to byly teda ty lehké písčité a štěrkopísčité půdy, což jsou převážně teda terasy vodních toků na jejich středních částech a dolních tocích, že jo, jako je těch velkých toků, jako je Labe,
už trochu méně Vltava, ale zejména Labe, Ohře, Jízera, Cidlina a tyhle ty řeky. Takže dělali jsme samozřejmě v průběhu té doby, jsme dělali právě výzkumy i v územích, kde jsme předpokládali, nebo se dalo předpokládat, že to nebude mít úspěch, protože je tam špatná geologie, což se většinou taky potvrdilo. Čili to, co jste tady viděli, tu mapu, to je skutečně v podstatě území, kde za celou tu dobu mělo smysl a má i nadále případně smysl ten průzkum dělat a jinde to prostě nefunguje. Jsou to, když to trošku řeknu, jak si zhruba, tak by to byly do jisté míry vyhozené peníze, prostě lítat někde, kde za dobu, já nevím, třeba jednoho týdne objevíte tři lokality, protože tam ty podmínky k jejich zviditelnění jsou minimální, tak to samozřejmě je kontraproduktivní. Máme někde další dotaz? Tam vzadu. Prosím vás, jaké metody se používají při zpracování těch digitálních snímků? Jsou to běžné postupy, které se používají v běžných editorech, třeba jako Photoshop, a ty filtry, které jsou tam k tomu dispozici, anebo používáte nějaké speciální metody další? V podstatě máte pravdu, v podstatě je to takhle, že se dají využít. Dneska všechny ty editory jsou poměrně velmi vyspělé, takže ten Photoshop je jedním z nich, který třeba při té editaci používáme. Já nejčastěji teď v posledních letech i u nás v ústavu, pokud vím, tak se rozšířilo používání Zoneru, toho softwaru Zoner editačního, který je skutečně má velice, velice dobrou kvalitu a mnoho možností té editace. Takže v podstatě dá se říct, že tyhle ty, takové řekněme, ty už profesionálnější edice těchto relativně běžných teda editorů jsou k tomu zcela vhodný a dostačující. Děkuju a ještě si můžu mít jednu otázku z trochu odlehlé oblasti. Jde teda taky o dálkový průzkum. Když se podíváte na mapy Google, speciálně na oblast oceánu a přiblížíte si některé oblasti, tak tam lze vidět velice zvláštní struktury. Většinou jsou to takové lineové, ale dlouhé čáry, prostě třeba mnoho paralelních čár dlouhých stovky kilometrů. Tak bych se chtěl zeptat, jestli tyhle ty věci, které jsou běžně viditelné na internetu vlastně, jsou buď to nějaký artefakty, anebo jestli to, prostě co to je? Tak já řeknu jednu, že samozřejmě tohle je třeba sledovat na Google, zrovna teda, jak říkáte, oceán a podobně, k tomu jsem se zatím nějak nedostal, a čili na tohle já vám konkrétně neodpovím. Samozřejmě, že bylo odhaleno už třeba pomocí těch družicových snímků už dávno, třeba v 70. nebo v 80. letech v souvislosti s vypouštěním Space Shuttle, ty známé různé struktury jako podpovrchový systém umístěný nebo situovaný na Sahaře, pravěký systém, že jo, a staroegyptský systém zavodňování a těchto věcí, ty tam jsou, ale obecně platí to, že jestliže se bavíme o panchromatických snímcích, nikoli multispektrálních, což jsou teda ty, které jsou na těch Google Earth a tak dále, který vy tady mluvíte, to jsou normální prostě fotografie, to nejsou žádné multispektrální snímky, tak tam obecně platí, že to, co je pod povrchem, pod hladinou teda, tak vždycky platilo to, že samozřejmě odhalovat archeologické struktury pod hladinou je možné, dokonce se to v určitých oblastech provádělo, třeba na Baltu, na Baltském moři, se to v posledních letech, nebo spíše v minulém desetiletí, tam jeden německý pilot prováděl tyto průzkumy, tak je možné tam odhalit jednak třeba vraky lodní, ale především samozřejmě třeba zaniklé zaplavené přístavy, části přístavů, což je i třeba ve Středozemním moři, hodně Italové tam mají takovýhle to, ale všecko je to samozřejmě jenom v té úplně příbřežní části, přípobřežní části a třeba do hloubky, tak aby to bylo vidět třeba jenom do hloubky, já nevím, několika, maximálně málo desítek metrů, ale spíš třeba jenom do hloubky 10 metrů a takhle rozhodně nějaký stovky metrů hloubky a tak dále. Normálním, aby bylo normálně na normální klasické fotografii, digitální, panchromatické fotografii vidět vizuálně, to si neumím představit. Teda, že mě to docela překvapuje, já se na to rád docela podívám, o čem mluvíte. Který teda části to je jenom takhle zhruba?
To mě spíš napadá, jestli to není nějaký úplně jiný efekt. Protože, že by to bylo něco, co je vidět na hloubkách, nevím kolika, třeba i kilometrů, to si fakt neumím představit. Teda, jako, jo. Jestli, nevím. Máme ještě dotaz? Pokud ne, tak já vám, pane profesore, děkuji za přednášku. Pan profesor Martin Gojda.